No snad to klapne, a kdyby to nebylo na dlouho, to je jedno, hlavně, když je to pěkný, ne? No ale vždycky si říkám, že hrát na kytaru a na bubny je velký rozdíl i z hlediska fyzicky námahy, no a když vy máte dva, tak ty můžeš jenom zpívat a on to odbubnuje, ne? Jo, všechny varianty jsou možný. V Luci hrajeme dva bubeníci najednou, v mý kapele taky. A vlastně v mý kapele vlastně jsem víc vepředu. Jo. Protože tam nikdo jiný nespívá jako solově, ale těšil bych se z toho, kdyby se tam klidně někdo zaspíval. Je to vlastně o tom, jestli se ti podaří vytvořit něco jakoby hezkýho, co se lidem líbí, a vlastně no, pak je jedno, jestli to zpívá Franta nebo Tonda. To je pravda. Ale já nebyl nikdy na jazz. Ne? Ne. Ale já jsem chtěl být jako fanoušek jazzu, protože to bylo intelektuální. Vždycky, když byl někdo intelektuál, tak říkal, já jazz. A já chodil do Reduty se učit mít rád jazz. Měli všichni fousy tam, jak ty, co hráli, tak ty, co je poslouchali. A on broukal půl hodiny na basu poměrně nudně a pak někdo zařval, výborně, Rudlo! A zase to pokračoval, pro mě to nemělo dynamiku, nebo co? No, tak ono, když se to opakuje, tak to bývá problém, ale jsou tak nadaný lidi ve všech oborech, si myslím, že to může být i jazz. Ale bylo to takový, tak tam byl, jak se jmenoval, Dašek, kytarista Free Jazz. Rudolf, free jazz. To byla ta Ruda. No, si hraješ, co chceš. Free Jazz. A koukáš, co ty lidi, jestli to vydrží. Pak já jsem měl Weather Report třeba, Jazz Rock, to se mi docela líbilo. Jo, ta jazz rocková éra byla prýma, myslím, Jazz Q a ty kapely, no, tenkrát kolem toho. To bylo dobrý. A teď si pustíš třeba někdy sám sebe? Teďka, když to kontroluji, jestli je to v pořádku, tak jo. Tak už ne. A jak dlouho se kontroluješ? No, ono to má takový fáze, jako nejdřív, že to jakoby natočíš a posloucháš se, jako jestli se ti to líbí, to, co jsi tam udělal, jestli to není špatně. No. Pak se to smíchá, posloucháš to jako celek a pak se udělá mastering, že se to jako ta poslední zvuková úprava a posloucháš, že si to hraje stejně dobře jako nějaký pilotní nahrávky, který máš oblíbený, líbí se ti, jak z něj, tak to srovnáváš s tím a pak se to dostane třeba na ten internet nebo na desku a posloucháš to znovu, jestli to je vyrovnaný vedle sebe třeba ty věci a tak. Jo, jo. A prosím tě, vy teď budete mít koncerty, že jo? Už hrajem. Už hrajete? A tam prvý bude nějaký special zvuk nebo co? Hele, já nevím. Nevíš o to? Pak to byl nějaký promočlánek. Ale my na tom pochopitelně, to je naše hobby, zvuk. Já jsem zvukař taky. Ne, já vím, ale tam někde jsem čet, že tam bude použitý nějaký moderní prvek, něco. Nějaká věda, technika. Jo, ty jsi to nějaký hoax. To byl hoax, jo. A jsem si to říkal částečně, protože jsem si říkal, co by tam chtěli dělat, jako, nebo 3D zvuk. Jako. No faktem je, že v tom jazz doku máme mít nějaký úplně malinký bedny, normálně se jezdí, prostě vždycky to jsou nějaký kraxny takový. A teďka tam budou malinký bedny, který nazvučejí celý ten prostor, a protože to říkal Petr Kaláb, náš zvukař, že to zhraje úplně úžasně. Tak, jo, že to nahradí ty velký. Tak to je ono asi, že to nahradí ty velký. Jo, mě zajímá, jestli se to vyhne, a on ne, hajzl jde přes nás. Jo, ale myslím si, že tohle se strašně zlepšilo, ne? Já moc děkuji za ten návod, jak to děláte. Já to od zítřka zkusím dělat úplně stejně a třeba to bude mnohem lepší, než to bylo doteď. Ne. Já vždycky říkám, ne, tak to snad se to vyhne. Nevyhne, naopak. No, nežijeme v klamu. Zlepšilo se to hodně, ale ne tak, aby stoprocentní byla předpověď. A když náhodou předpověď býde stoprocentně, tak každý soudný meteorolog řekne, že je to částečně i dílo náhody. Jo. A co se tam stane teda v těch posledních hodinách, že se to změní proti té předpovědi? Tak ono už to samotné měření není úplně přesné. Jo. Ani stoprocentně dobře změřit neumíme. Když se vezmete a představíte, jak ten meteorologický radar funguje. No. Anténa, vysílač, puls, elektromagnetická vlna, která běží k tomu objektu, na který cílí, k mraku například, od toho mraku se vrací zpátky, přijímá se nějaká energie, která se nějakým vzorečkem přepočítá do množství srážek. No. A teď, co všechno se s tím paprskem cestou tam může stát, co všechno se může stát cestou zpátky. Měříme jenom v jednom elevačním uvu, možná skenujeme i ve vícero, podle toho, jaký produkt zvolíme. A někdy se stane, že ty srážky, které sice jsou zaznamenané,
tou elektromagnetickou vlnou, tak než propadnou až k zemskému povrchu, tak se odpaří. A jsme vedle. Čili je to šlendrián vlastně, No, ale ono někdy právě, jako někde prší, někde sněží, tak to chápu, že to je podle nadmořské vejšky třeba, nebo tak, nebo ten mrak je jiný tady než tamhle. Ale tak já měl takovou představu, že ty měření už dneska jsou docela precizní, nehledě k tomu, že ty předpovědi jsou klidně na měsíc dopředu. A věříte jim? Ne, ale proč to teda dávají? Proč tam nenapíšou, to fakt nevíme. No, to já vám na to odpovím úplně přesně. Když my se o to někdy pokusíme a říkáme, nebo i dokonce dáme otazník k výpočtu teplot například pro třetí den, tak se nesetkáme s, řekněme, vstřícným přístupem, že jsme seriózní a že dáváme tu pravděpodobnost, ale setkáme se s reakcí, tak proč tam jako jsme, když nevíme, jak bude. Když nevíte, jak bude. A vy máte řadu let pořad v Českém rozhlase, že jo? Zálety se to jmenuje, nebo jak? Chtěla jsem vymyslet lepší název, ale... To je dobré, ale už je nekorektní trošku. Jako. A s velkým zet? Jo. S velkým. Tak to by šlo. Děkuju. No, ale... A pak tady ty knížky, co jste mě laskavě darovala, za což děkuju, tak jsou ale na kole, protože to je další vaše hobby cyklistika. A taková opatrná, pomalá a spíš poznávací než výkonnostní. Jo, jako taky je to takovej kult, teď mají všichni to v oblečení, který není pěkný. Ty lidi, ty těla nevypadají dobře v tom. Vždycky přijede taková parta divných sumců a... Lesknou se. Nevábí mě to, no. To tak jako motorkáři, nebo tak to jako a frajeřina, aspoň jako a bundy a třásně a tak. Ale tohle to je takový, jak když přijdou z rybárny od někud. No tak a... já to mám ve jménu, tak můžu i z rybárny nebo od rybníka. Ne, ale jako vy se taky takhle oblíkáte na to kolo? Mrkněte, no. Nic moc, co? Jako ne, a to je, to asi, ne, tak vy se oblíkáte tak jako cyklisticky ještě po staru. Já už nemůžu jinak. Ne, tak jako, jo, to vypadá, jako kdybyste jela na nákup trošku. A přesně tak to je? Že a jo. Přesně to také dá se cestou nakoupit. Ne, tak to, a jezdíte na kole nebo na elektrokole? Na kole. Jo. Elektrokolo čeká na způsob použití. Pár tras je i na elektrokole, že jsem jenom chtěla vyzkoušet, jak moc je to pěkný a vlastně se na to moc těším. Nedávno jsem mluvila s Bohumírem Zemanem, naším slavným sjezdařem a bavili jsme se o tom, jak mu elektrokolo udělalo radost. Jo. Tak si myslím, že už jsem tak jako jenom půl krůček od toho, abych užila na elektrokole, nebo? Ne, to je jediná alternativa cyklistiky, která mě zajímá. A vyjede to do kopce, jakýkoliv kopec jako? Já? Ne, to kolo, elektrokolo. Úplně jakýkoliv ne. Ne, musí ano, se přišlápnout, jo. Musí se přišlápnout, ale hlavně asi... je pak nepříjemný okamžik, kdy se to přední kolo začne zvedat a vy už se jako snažíte zatížit ta řidítka tak, aby... Ono se začne zvedat? No, když je ten kopec strmej, si to představte, když posčítáte ty síly. Jak... No, já nesčítám, já jedu na kole. Ono se zvedne, protože tam má baterku vzadu, jo, nebo co? Ten kopec už je tak strmej, že vy nemáte šanci se naklonit na ta řidítka. No to nakloněná na, rovina. Ale prosím vás, jsem jezdil jako mladý, no tak si lehnu na ty berany a makám. Kam a makám nahoru. Pojďme to zkusit. Já jezdil pod rámem jako malý. My měli velký kolo, to na mě bylo velký, tak já byl pod rámem. Jste nejezdila, no? Ne, já jsem měla skládačku S-ku. No to mi ne, nás bylo 5 dětí a měli jsme jedno kolo z roku 37, hele. Pod rámem a to bylo kolo, který z kopce, když se nešlapala, tak zastavilo. Bylo bezpečný kolo pro děti. Pro život. No, ale od té doby taky nemám takovou vášně, ale já měl pak svýho favorita nebo co. Ne, ale já tohle to, jak to vypadá tady v té knížce, to jsou výlety a to, tak to chápu. Ano, to jsou velmi pomalé výlety za klidným prostředím hor s pár recepty na to, co kde dobrého sníst a s trochou dobrých rad, jak se vyvarovat zklamání při špatné předpovědi počasí. No tak to je hezký. A to je hezký.
Protože já nemám rád takový to výkonnostní. Ježiš, vůbec, taky ne. No a jak tyhle ty lidi dělají, že je výkonnostní, ale přitom on chodí do práce a pak si hraje na výkonnostního cyklistu, že jo? A pak mají ty grafy v tom, v mobilu a ukazují, jaký převýšení překonali. Jo, i tam se občas píše pro... Tady to taky vidím. No, správně. No. Ale vidíte sám, že není veliké to převýšení. Není, ne, ne, tohle to je přijatelný, jo. To je taková vlnka jenom. Vy máte na všechno takovýhle matematicko-fyzikální vysvětlení. To je zajímavý, jako vidět, že to děláte s potěšením. Si vaříte mlíko, si říkáte, půjde do bodu varu voda. Ano, začne se odpažovat z celého objemu. Jo, že jo. Vy si to tak ráda jako projdete teoreticky. Pára nad hrncem vlastně vůbec není pára. Ne. Protože už je to skondenzovaná voda, takže vodní kapičky, není to pára v tom to pravém není pára. Smyslu. No. Tak to se dozvídám pozdě teda. Myslíte si, že by vám to dřív k něčemu bylo? Já myslím, že jo. Já žiju celý leta s tím, zas tady je ta pára. Místo, abych řekl, to jsou jenom kapičky, nebo taky s tím uděláte parádu na návštěvě, někdo řekne, prosím tě, běž tam z té konvice, už jde pára, řeknu, to není pára. Já si myslím, že je občas praktičtější se vypařit, ne? Jo, no oni vám pak řeknou, vy jste přestala prudit a vypařila se. No, ale je to zajímavý, čili vy jste dobrá v té fyzice. Rozhodně ne, ale mám ji ráda. A jo. Snažím se ji příliš nekazit tím málem, co o ní vím. Ale my jsme to nedopověděli, když máte ten vak a přilítne lavina, jak to dopadne, že letíte na tom vaku jako na saních? To je ta lepší varianta, ale většinou se udržíte v blízkosti povrchu nebo dokonce úplně na povrchu. Na povrch. Ale tak jsou i případy, kdy vlastně ne úplně šťastně to zafunguje. Pamatuju si jeden případ ze Slovenska, kdy byl někdo sám v dolině, ujela lavina, správně udělala všechno, co měl, zatáhl za tu páku proto, aby se mu teda aktivoval ten... To musíte zatáhnout, jo? Zatáhnout. V okamžiku, kdy se to děje, to je normálně schovaný a v okamžiku, kdy máte pocit, že se dostáváte do toho nebezpečí, že už na vás ta lavina padá, tak zatáhnete za tu páčku. Jako v letadle, která... jak nám dávají ty instrukce. Přesně vždycky. Tak, přesně tak. A představuju, jde na mě úplně hrůza. A máme to dát nejdřív sobě a pak dětem vždycky říkají. Jo, si představuju to dítě, jak mi to rve a říkám, ne, nejdřív já. Ale víte co? Oni říkají, nejdřív vy, pak dítě. Teď si představuju, jak to nemůžu 5 minut mandat. To dítě tam ztrácí a já říkám, moment, no nemůžu to jako... Ale stejná pravidla platí obecně při záchraně, že jo, v horách zvlášť. První je dobře, aby se neohrozil na životě ten záchranář, protože pak už vám nemůže pomoci, když sám bude a stejný je to princip, předpokládám to. My jsme to nedopověděli, takže zatáhnu, objeví se vák. Ano, nafoukne se rychle, buď plynem, ano. Nebo nějakým jiným způsobem, zvětšíte svůj objem, snížíte svou hustotu, tím pádem při pádu té laviny zůstáváte na povrchu a pak, když máte štěstí, tak to takhle dopadne. Ale ten případ, kdy to úplně nemusí být dobrý příklad, je ten, když potkáte cestou nějaký keřík, zaklíníte se s tím velkým objemem do toho keříku a třeba jste tam vzhůru nohama a tak a čekáte na to, než vám někdo další přijde pomoc. I takové případy jsou. Můžete mě říct, proč to neudělají rovnou tak, že zatáhnu a vznesu se? A říkám, zase laviny dole. Budeme to patentovat? Je to váš nápad? No o nápad nejde, tak asi s tím mají nějaký problémy, když umějí tohle a nedělají tam to. Myslím si, že by byl problém a myslím si, že to ani nedopadne, jak u Cimrmana, teď tu byl. Teď tu byl. A pak je druhá věc, to se má zatáhnout, až když se řítí ta lavina, ano. Jo. Ano. A samo se to někdy samovolně nezapne? Bych nechodil po sjezdovce, jak blb s tím letím. Přemýšlím. Říkaj, podívej, ten se podělal už teď. Přemýšlím o nějakém konkrétním případu, zatím mi to nikdo nevyprávěl, ani jsem u toho nebyla, ale možná po... No jako airbagy trošku, no. Ale tam spíš jako taky nevyběhnou vůbec, než že by vyběhli napřed, no. To je ta horší varianta. Ale... A tohle ještě taková, myslím, no, ale jako studujete není nebezpečná. Studujete ho hloubš, nebo to nemusíte, to je furt tak jako zhruba stejný pro vás? Myslíte v rámci těch 25 let, čtvrtstoletí? Ne, to myslím, to když máte před tím vysíláním.
Vždycky si hledám odpověď na otázku, která mě zajímá. Když vysílám, dívám se na to, co bude zajímavé. Když jdu ven na vycházku u nás na vsi, tak se dívám na to, jak bude u nás na vsi. A když se mě někdo zeptá na to, jak bude, tak jsou momenty, kdy řeknu, nevím, vydrž chvíli, podívám se, řeknu zítra a podobně. Je to poctivý řemeslo. No to je, no a vy, když se třeba podíváte, teď tam vidíte výchřici. Ale třeba je teprve nad Atlantikem. Mm-hmm. A teď vy poznáte, jestli to k nám dojde a jak asi? Podívám se na ten příslušný termín výpočtu. Jdete do výpočtu, jo. Podívám se na model, co si myslí Američan, co si myslí Němec, co si myslí Brit. A... Já dělám s počasím taky, protože těch předpovědí je plno. Ano. A furt jsou hádky, které jsou nejlepší. No, norský jsou tady oblíbený v Česku, ano, pak ale říkají, že lepší jsou naši než Norové, ale říkají to naši. No to... Mají k tomu důvod. Já si myslím, že pokud si vzpomínáte, tak vlastně norská předpověď, respektive norská aplikace IRNO byla populární před mnoha lety, protože jako první přišli se srozumitelnou interpretací toho, co by mělo být. Aha. A všichni ostatní už je jenom dobíhali, ale teď je samozřejmě předběhli třeba detailností toho modelu pro to konkrétní území a já na Aladina, byť se jmenuje pohádkově, no. Který počítá Český hydrometeorologický ústav vlastně ano. Ve spolupráci s blízkými meteorologickými službami, třeba s Francouzi, absolutně nedám dopustit. Má svoje mouchy, ale kdo nemáme, že? Ne, to vím, no, oni to chválí, a na mě to vždycky působilo hrozně odborně. No a teď už si myslím, že... To je trošku... A já si obecně myslím, že nejlepší předpověď je interpretovaná předpověď. No že jo. Sami se můžeme tisíckrát dívat na něco, ale když máme možnost se zeptat, já stejně tak, když mám možnost poslouchat pěknou muziku, tak nebudu hrát, že jo. Tak stejně tak, když někoho trápí to, jak bude, tak ať se zeptá meteorologa. No dobře, ale jako kam se mám jít zeptat meteorologa? Já... Takže bych ráno na chalupě vstal a šel se zeptat, kde tam bydlí meteorolog někdo. Kde tam bydlí Vladimír Seifert například. Nebo někdo. Myslím, že je tady někde meteorolog, okresní meteorolog. Nebo... Hned vedle okresního přeboru. No, no ne, tak ono jich je málo, že jo? Vlastně málo, ne? Jako to není žádná služba, že bych si mohl dojít jako k doktorovi, tak k meteorologovi. A tak můžete mít někoho známého, ne? I známý doktor je dobrý. Ne to jo, ale že to není tak jednoduchý si říct, já si to nechám interpretovat od meteorologa. A nebo si pustím tu naši 24, ne? To asi nepouštím televizi. Fakt ne? No to mám na mobilu všechno. Aha. A já tam tak mám si i... na mobilu můžete pustit 24? Můžu taky a přestaňte mě cpát do ty 24. Prostě si pustím, co budu chtít. Můžu si dát windy, že jo, tam je vítr, jak fouká. Mimochodem, krásná aplikace, no, krásná aplikace. A mě to pak deprimuje, protože mám pocit, že bude tornádo každou chvíli. Tam jsou ty, jak je to nakreslený, tak je to takový nebezpečný. Dynamický. No, mě by zajímaly kroupy třeba v předstihu. A oni vždycky řeknou, až kroupy, bude tohle a to až kroupy. No a říkám, no tak možná budou, možná nebudou, no tak to je k ničemu, no. To je se spoustou meteorologických prvků. Omlouváme se za nedokonalosti. No. To se nedá jinak. Rádi bychom blíž, stejně tak to bylo s tornádem. A pak jsou kamery, pak se dívám někdy na ty kamery. Klínovec. Uh-huh. Tam není vidět na metr. Uh-huh. A já si říkám, tak to my se máme výborně tady ještě. Zlatá Praha, zlatý pohledy nahoře, když je hezky, že jo. Já můžu se otočit? Můžete, jste tak nenasycená sněhem? No, já to tam mám moc ráda. Takhle přesně kotel Sněžka nádherný. Jo. Za to. A vy znáte trošku, ne, to složení té kosmetiky, jak vy jste schopni si udělat rozbor toho, ne? No ano, samozřejmě, to je chemie. No, tak když si uděláte rozbor nějakého drahého, kému u toho bych chtěl bejt. Nějaký... Totiž oni nepíšou, kolik toho tam je. Tam je. No ale mě by zajímalo, co tam teda je. Tam se může 100% sádlo. No většinou tam jsou jako třeba v té drahé kosmetice, tam jsou peptidy. A ty jsou relativně drahý, ale zase to, co oni musí mít minimálně 0,1%, aby to dali na ten seznam těch ingrediencí. Jo, ano. Ale třeba ten, který to produkuje, ty peptidy, říká, že tam má být 1%. Ano. Ale to nikdo neví, jestli tam dali 1% nebo 0,1. Jedna, jo, takhle. Já to měl dělat, tenhle biznis. No a vy děláte teda, máte novou firmu, která se jmenuje kosmetice, a vy děláte taky celou, jak si
řadu těch kosmetických přípravků, protože oni, jako já jsem se koukal, to, když se do té kosmetiky pustíte, tak se krémujete od rána do večera. Ale jsou my jsme minimalisti. Jo. Já vím, my právě nechceme tolik produktů prodat, protože taky já jsem prostě, jak bych to řekla, já jsem blázen z udržitelnosti, sustainability. Ano. Takže když člověk kupuje těch 17 produktů, tak pak má 17 tubiček a 17 kartonů a pak to vyhazuje. Jo. Takže my se snažíme, aby člověk měl víceméně čistič, možná antioxidant jako serum a hydrátor a tím to stačí. A pak samozřejmě SPF, protože nikdo nechce mít rakovinu kůže. Ano. A co je tohle? Tohle je zase ilustrace různých plísní, bakterií, větších, menších bakterií a hub, které jsou v tom mikrobiom systému, aha, jak na kůži prostě nebo ve střevech. To zase jsou bakterie, jo? Tohle jsou další bakterie. To je stafylokokus. A tohle z toho... Tohle byl stafylokokus? No. Jo, toho má plno mých přátel. Ale zase je to obarvený na modro. Vždycky říkají, tak mám stafylokoka. A mají takový trošku pyšný výraz někdy. Náhodou na kožním mikrobiomu Staphylococcus aureus v normální kvantiky je dobrá věc. Moc pak zase je zánět a je problém, ale musí to být trošku zase... Staphylococcus může být, dobrý, jo. No. Takový mít svoje stafylokokoušky 2-3. Jenom, aby to tam jako provětrávali, jo. Aha, a tohle to prosím vám? A tohle se koukáme laserem skrz kůži, to se jmenuje Optical Coherence Tomography. Mm-hmm. A to... A tam vidíte právě tu kožní bariéru, takže to jsou takový ty bystrčky nahoře a pak vidíte epidermis, který ano, má takový ty modrý tečky a pak vidíte dermis, kde už pak jsou prokrvení a nervy a to už pak cítíte. No tak to jsem rád, že se mi to vyjasnilo. Co je tohle? Tohle je jenom ilustrace, prostě, že genetika je velmi důležitá. Jo. Že všichni máme prostě jistý dary nebo prostě nějaké dispozice. Dispozice genetické a teď to začínáme měřit. A tohle je právě průřez jedné buňky rostliny z bílé lípy. Tohle je z bílé lípy, jedna buňka, no, průřez. Mm-hmm. Takže tam vidíte tu membránu. A pak co vy s tím děláte? Třeba když je akné, tak máme jistý čistič, kde prostě je to astringent a to pomůže vyčistit ty pory. Ale je to hezký, to jsou prostě, mně se líbí tyhle ty takový prostě ty elektronický mikroskopový obrázky. Já to chápu. A tohleto, tak to je... Tohle se prostě ukazuje, tohle jsou jistý antocyaniny, tyhle ty kytky indický a to ukazuje víceméně strukturu, takže tady vidíte jako ty kruhy toho uhlíka a různý jako OH a jak se to víceméně... Jo, že to si můžu v klidu pak doma pročíst. Samozřejmě, no. A tohle jsou plísně různý, které můžou být v kosmetice, takže když ten konzervační systém... Já tohle mám někdy na jogurtu nahoře. A to právě, to je proč my máme právě ten Lactobacillus acidophilus, to je v jogurtu, to je v kyselým zélí. A to, co je zajímavé, je, že ty fermenty toho Lactobacillu vlastně chrání proti jiným plísním. A čili já si jogurtem můžu namalovat? To můžete, to dělala moje babička. Jo. No, a taky kvasinky si dávala a nechala si to uschnout a to byla fantastická maska. Jo. Problém je, že v dnešní době, kor v Americe, lidi by se na mě koukali. Jako když říkám, že si meju vlasy s pivem, tak se na mě kouká. Jako, že jsem vy si mejete vlasy s pivem? No, jo. Černým pivem. Černý pivo? No, to mě naučila babička. No. Jo. No. A jako máte nějakou speciální značku, nebo stačí, že je černý? Stačí, že je černý, ale když je Guinness, když zbyde, jako když ho nevypiju, tak... Tak a vy to smícháte, nebo jenom ne, to pivo? Jenom prostě po jenom umytí, pivo. Prostě polej, chvíli to smrdí, ale pak to ty vlasy absorbujou a funguje to fantasticky. To je ale výborný nápad. No. A co ještě používáte za alkoholický nápoje, jako... No třeba, když se říznu, tak vodka, to je fantastický astringent. No, to vyčistí tu ránu krásně. Vodka. No a pak to člověk může pít a pak to tolik nebolí. Jo. Ne, to je pozorný, no tak to jsme si udělali takovou... To vynalezli Rusové, tu vodku. No tak bodej, tak oni tím radšej všechno, že jo.
Ale oni to mají místo filozofie taky. No. Ale... No, je pravděpodobně, že jste měli nějaký stres, který pak eventuálně se udělá do toho zánět. Ten zánět se projeví v těch kožních buňkách, těch folikulách, kde máte prostě, kde rostou chlupy v kůži a prostě ty buňky tam umřou, to je keratinazice, pak se to naplní mazem, no a pak máte prostě ten pum. Prosím vás, pozorně. A ze stravy, co mám dělat, abych měl kvalitní kůži? Co mám jíst? No, za prvé zeleninu a ovoce. To říkají všichni furt zeleninu. No, to nikdy neporuší. Ale na všechno říkají zeleninu. Ne, dostatečně proteinu. No. A ne tolik tuku, ale to zase záleží na vašem organismu. No. Takže nejlepší je si analyzovat mikrobiota ve střevech, protože některý lidi třeba na tu zeleninu nejsou zase tak založený a tím pádem jako hlavně je to produkce různých jako chemických stavů jako metabolomy. No a taky u zeleniny hrozí metanizace, že? No samozřejmě a sulfurizace. A to když jde o vzduší, tak já bych to tu nerad jako zaprasil. Já už dneska, když začnu mít takovýhle metanový problémy, tak mám provinilej pocit, že jako země koule trpí. Lidé v místnosti je to jedno, ale planeta trpí. No a tohle to, co vy děláte, je pro muže i pro ženy? Ano, tohle je jak pro muže, tak pro ženy 35+, tak já jsem odhadla, že vám je trošku víc než 35. Je, vofo. Tak podle pleti to poznáte přece jenom pak pršelo, že jo, takže... Ne, pleť máte opravdu krásnou, takže nejdřív to sérum, to je právě ten antioxidant a to jde skrz tu kožní bariéru až do dermisu a to vám pak ten zánět prostě víceméně veme pryč a tím pádem můžete... Já se musím naučit, ten dermis to bylo, jak jsme si ukazovali tady ten fotograf, tak to je to já musím se naučit, jak to používal, že když někdo bude mít krém, tak se ho zeptám, jde to do dermisu? A to vám řeknou, že nevědějí, protože to změřili. Já řeknu, tak nedělej kosmetika. Jako. Já o tom něco vím, já mluvil s Palduskou.